den, já se jmenuji Dan Gladiš a jsem jedním ze spoluzakladatelů akciového fondu Vltava Fund a dneska jsem tady v roli, která je pro mě úplně nová. Jak jsem se k ní dostal a o co jde? V listopadu budu s mojí kolegyní Lenkou Šánovou už po sedmé pořádat v Praze Českou investiční konferenci. A letos jsme se rozhodli poprvé na ní přizvat i zástupce společnosti XTB Jaroslava Brichtu. Když tak chodím mezi lidmi a mezi investory, tak jméno Jaroslava Brichty často zaznívá. Lidé sledují jeho povídání o trzích a ranní komentáře a je vidět, že vůči němu mají respekt a že ho uznávají. A proto jsme se rozhodli ho na naší konferenci pozvat a myslím si, že bude jim velkým přínosem. No, na základě tady této plánované spolupráce potom vznikla taková myšlenka, abych udělal povídání o aktuální dění na trzích pro klienty XTB. Mně se ta myšlenka líbila, protože zaprvé mi to baví věci dělat a těmi akciemi prostě žiju. A taky žijeme v době, která je hrozně zajímavá pro investování na trzích. Tak jsem se rozhodl tu nabídku přijmout a to povídání pro vás udělat. Chci to spojit také s nějakými ukázkami na té obchodní platformě XTB. Že k tomu svému povídání tam budu ukazovat nějaké grafy a tak dále. Když jsem si včera chystal některé ty tikry, které chci na té platformě ukazovat, tak jsem nostalgicky zavzpomínal, jak vypadalo obchodování v počátku 90. let, kdy jsem vlastně svou kariéru začínal. Já nevím, jestli si někteří z vás to pamatujete, ale v počátku roku 93, když na burzu pražskou přišly poprvé akcie skupinové privatizace, tak se na burze obchodovalo jednou týdně. Jenom jednou týdně byl obchodní den a to nebylo nějaké průběžné obchodování, ale byl jeden takzvaný fixing, za který se všechny ty obchody vypořádaly. Takhle se začínalo, potom přišla revoluční změna po několika měsících a obchodovalo se dvakrát týdně a tak dále. Dokonce ještě možná v roce 94, když jsem měl starosti naše zahraniční investory, tak to běžně vypadalo tak, že mi třeba v půlnoci někdo zavolal z New Yorku, řekl, že chce koupit 100 000 akcí ČEZu. Já jsem si to zapsal, šel jsem spát. No a druhý den potom jsme na té objednávce pracovali, buď na burze, nebo na mimoburzovním trhu a pak se to zareportovalo a vypořádávalo. A dneska to obchodování vypadá úplně jinak, samozřejmě. A je mnohem jednodušší, mnohem levnější, je dostupné komukoliv, prakticky kdykoliv a odkudkoliv a nejenom prostřednictvím notebooku, ale také z mobilu. Za těch 30 let jsem viděl spoustu platform obchodních a některé z nich jsem ji používal. Je vidět, že všechny se postupně zlepšují a vyvíjejí. Ta obchodní platforma XTB, kterou tady dneska budu, na které tady dneska budu něco demonstrovat, mi připadá velmi šikovná, uživatelsky taková příjemná a má řadu funkcí, které si myslím, že budou vyhovovat jak příležitostným drobným investorům, tak zkušeným aktivním i profesionálním investorům. Ještě jsem jeden důvod měl, proč jsem tady tu nabídku přijal, jako člověku, který se vlastně dlouhodobě snaží přispívat k rozvoji investování u nás a investování do akcí především, se mi líbí, že ta XTB platforma nestojí izolovaně sama o sobě, ale že ní patří i celá řada edukativních a analytických výstupů, jak od pana Brichty, tak od jeho kolegů. To si myslím, že je hodně důležité, protože ta snadnost toho obchodování na dnešních platformách svádí k tomu, aby lidé obchodovali příliš často. A myslím si, že což může být škodlivé, a myslím si, že snaha vzdělávat uživatele těch obchodních platform je velmi prospěšná a moc se mi líbí. Takže i z toho důvodu jsem tu nabídku přijal a udělal jsem a připravil jsem pro vás tady toto povídání o trzích. Takže já se teďka z obrazu stáhnu, místo sebe tady dám tu obchodní platformu XTB, budu k tomu povídat a budu na ní taky něco ukazovat. Takže já začnu poměrně
dost ze široka, možná pro některé z vás až moc ze široka, ale postupně se dostanu až v dnešku, takže vydržte. Takže já musím říct, že nemám moc rád velká slova, protože často bývají vyřčena pod tlakem emocí a s odstupem času se ukáže, nebo může se ukázat, že jsou přehnané. Tentokrát mi ale však připadají na místě a podle mého názoru totiž právě prožíváme období nějaké ideologické revoluce, pokud se týká monetární a fiskální politiky klíčových zemí světa. A některé věci, které snad mohly být dosud považovány za dočasné, se zřejmě stanou trvalou součástí finančního dění s velkými dlouhodobými dopady na hodnotu hlavních tříd aktiv. Pro investory před nimi bohužel není úniku a je potřeba se zamyslet nad tím, jestli existuje obrana. Kdybych psal nějaký akademický text, musel bych začít mnohem hlouběji v historii. Myslím, že ale pro naše účely úplně stačí, když začnu minulou recesi v roce 2008. Její těžiště leželo ve finančním sektoru a centrální banky tenkrát přišly s poměrně inovativním řešením, které spočívalo ve dvou hlavních krocích. Jednak v nákupech aktiv z portfolia bank a potom ve snížení úrokových sazeb na vlastně historicky nejnižší úroveň. Účinek těchto kroků byl zejména v prvních letech velmi kladný. Dodali trhům likviditu, přinesli stabilitu finančnímu sektoru a nastartovali ekonomický růst. To samozřejmě nebylo zadarmo. Část dluhu privátního sektoru se totiž přenesla na státy a její dluhy tím výrazně vzrostly. Rozlohy centrálních bank nabobtnaly do rekordních úrovní. Umělé nízké úrokové sazby deformovaly ceny na finančních trzích a sváděly k podhodnocování rizika. Na tuto kritiku odpovídali centrální bankéři argumentem, že jde jen o dočasné opatření a že jakmile se situace na trhu normalizuje, rozvahy centrálních bank se začnou zmenšovat a normalizovat se začnou i úrokové sazby. To se však nikdy nestalo a asi ani nestane. Rozvaha Fed, jak vidíte na tomto obrázku, která před tou krizí byla relativně stabilní a činila na podzim roku 2008 nějakých 900 miliard, vzrostla do konce roku na 4500 miliard. Potom byla zhruba stabilní a někdy od roku 2018 se začala pomalu snižovat, jak Fed začal trošku normalizovat tu rozvahu a postupně ty dluhopisy některé prodával. Tomu vydrželo by však jenom rok a půl do podzimu 2019, kdy ta rozloha činila zhruba 3,7 bilionů. Potom učinil Fed prakticky ze dne na den nečekaný obrat o 180 stupňů. Začal znovu nakupovat státní dluhopisy. Ukázalo se totiž, že na trhu chybí kupci na nově emitovaný státní dluh. Podle mého odhadu zahraniční investoři za posledních 5 let americký dluh prakticky moc nekupovali. A kapacita domácích investorů taky není neomezená. Americký stát však loni hospodařil se schodkem zhruba 1 bilion dolarů a na tento nový dluh se museli najít kupci. A jediným, kdo zbyl, byl právě Fed. Rozvaha Fed se tedy do konce února, to znamená ještě před vírovou pandemii, zvýšila tady na 4200 miliard. Potom přišel virus. Letošní schodek rozpočtu nebude jeden, ale spíše 4 biliony. A jestliže už loni chyběli kupci na nový dluh, tak teď to platí čtyřnásobně. Rozvaha Fed teď, to znamená ke konci června, činí přes 7 bilionů dolarů. Tady a dále roste a poroste. Prakticky veškerý nový dluh teď kupuje Fed. Já tady používám Spojené státy jako příklad. Situace v jiných zemích je však podobná jako v Americe. Všech velkých zemích EU, Británii, v Japonsku i v Číně. Je vlastně o globální problém. Dalším důvodem, proč Fed se tak masivně pustil na nákupu dluhopisů, je obrovský nedostatek dolarů, který se objevil na globálních trzích právě během té březnové krize. Tady je vidět, jak se ten kurz euro-dolar, jak se ten kurz z počátku roku strašně rozkolísal. Nejdřív euro vylítlo nahoru, potom se začal projevovat nedostatek dolarů
na trhu za náš dolar výrazně posílil, byl to právě okamžik, kdy Fed spustil ty své nákupy, dodával trhům dolary a ten dolar se postupně stabilizoval. Tím, jak Fed stále nakupuje ve velkém a nakupuje rychleji než ostatní centrální banky, tak dolar vlastně v posledních dvou měsících má tendenci spíše oslabovat. Existují vlastně jen tři způsoby, jak se lze vypořádat s dluhem. Tím prvním a nejlepším je rychlý ekonomický růst. Že pokud ekonomika roste dostatečně rychle a není zatížená velkým dluhem, tak dluh jako procento z HDP může klesat. Toto řešení je však bohužel pro většinu velkých zemí mimo realitu. Kombinace jejich pomalého růstu a velkého dluhu prakticky vylučuje. Dalším způsobem, jak snížit dluh, je ho škrtnout. To je velmi častý způsob řešení a země mající vlastní měnu ho budou i nadále používat. Nejčastějším velkým případem samozřejmě je nedávný default Argentiny. To řešení je však poměrně drastické a nese s sebou obrovské náklady, těžkosti a je politicky neoblíbené. Třetí cestou ke snížení dluhu je nechat ho umazávat inflací, nebo obecně řečeno splácet ho ve znehodnocené měně. Těchto příkladů zná historie také mnoho a to už od starého Říma. Důležité je, že toto je a zůstane i nadále preferovaný způsob řešení dluhu ve většině zemí mající vlastní měnu. Není to sice nic nového, ale míra toho řešení bude pravděpodobně akcelerovat. Když se rozhodneme kolem sebe a zaujmeme takový cynický pohled na svět, tak vidíme samozřejmě, že státní rozpočty jsou v rukou politiků a taky můžeme říct, že jejich hlavním zájem je být znovu zvolen. A nejlepší cesta ke zvolení vede prostřednictvím uplácení voličů pomocí právě výdajů státního rozpočtu. S tím je však spojena jedna nepříjemná komplikace a to je ta, že když chceme někomu něco dát, musíme to nejdříve někomu jinému vzít. Lidé rádi dostávají věci, ale samozřejmě se brání, když jim něco bereme. To, co se děje teď, však úplně mění situaci. Politici vidí, že je možno rozhazovat peníze, aniž by je bylo nutné předtím někomu vzít. Když je veškerý dluh financován centrálními bankami pomocí nových peněz, tak politici se ocitají ve své vysněné nirváně. Teď ztratí i poslední zábrany a výsledkem bude, a toto je další klíčová věc, že velké rozpočtové deficity budou trvale financovány převážně nově vytištěnými penězi. Tedy ty pověstné helikopter money jsou zde v plné síle. Hráze přehrady se protrhly a není nic, co by zastavilo valící se příval nových peněz. No v podstatě to celé běží takto, no, že stát hospodaří dlouhodobě s velkým dluhem, ten píše centrální banka a úroky, které stát centrální bance platí, vrací centrální banka do rozpočtu. Řekněte sami, kdo může mít nějakou motivaci tento stav změnit. A když to domyslíme ad absurdum, tak se nabízí otázka, jestli má vůbec smysl vybírat daně, když lze všechny výdaje financovat novými vytištěnými penězi. A myslím si, že nebude dlouho trvat a někdo přijde tady s návrhem tohoto perpetuum mobile. Mám trošku problém tady s různými ekonomickými teoriemi a to čím dál větší. Když jsem v roce 1991 začal nadšeně studovat ekonomii, tak jsem ji považoval za vědu. Dnes o tom vážně pochybuji. A to proto, že třeba exaktní přírodní vědou je pro mě fyzika. Když snižujeme teplotu vody k nule a dál pod ní, tak víme, co se s vodou stane. Ale když tak snižujeme úrokové sazby k nule a dál pod ní, tak nevíme, co to způsobí. Někteří ekonomové považují záporné sazby za velmi přínosné, není za velmi škodlivé. Skutečný důkaz asi provést nejde, ale potom, jak může být tedy ekonomie vědou. Když se podíváme tady na nějaké grafy, tak se můžeme podívat třeba na tento graf. Je vlastně ETF-ko, které nakupuje 20leté americké státní dluhopisy. Tady je vidět, jak ty nákupy centrální banky vytlačily to ETF-ku nahoru. To samozřejmě pro jeho držitele je dobré, ale to samozřejmě vykoupeno cenou těch budoucích nižších výnosů. Výnosy budou nízké, protože ty odpovídají těm nízkým výnosům státního dluhopisů. Když se podíváme například na
obdobné ETF-ko, které kupuje dluhopisy se splatností do 10 let, 7 až 10 let, tak vidíme to tež. 10-letý americký dluhopis dneska má výnos zhruba 70%. To znamená, že výnosy držitelů tohoto ETF-ka budou velice nízké. Budou rozhodně nižší než inflace. S jednou možnou výjimkou, a to je ta, že pokud se dostanou úrokové sazby do velkého záporu, což je možné, tak samozřejmě ceny těch dluhopisů ještě porostou více. A bych si velice nepřál, abychom se do takové situace dostali. Že v jedné věci má totiž ekonomie pravdu. To rčení, there ain't no such thing as a free lunch, to znamená, že není možné něco získat za nic, je velice pravdivé. To financování nového dluhu nově tištění penězí má své reálné náklady. Ty mohou být samozřejmě různé. Můžou být sociální, politické, může se týkat vlastnických práv a podobně. No a samozřejmě zajímají právě ty, které se týkají finančních trhů. Klíčem k uvažování, dalšímu uvažování, co se týče investování, jsou podle mého názoru dvě věci. Za prvé, financování rozpočtových deficitů nově tištěnými penězi je trvalá záležitost. Za druhé, velká část těchto peněz dostane přímo ke spotřebitelům díky tomu, na jaké účely jsou deficit rozpočtu používány a může mít časem výrazný inflační účinek. Ty dřívější nákupy centrálních bank směřovaly spíše k finančním aktivům od institucionálních účastníků trhu. Dnes jsou však nevytištěné peníze směřovány z velké části k financování běžných výdajů. To znamená, že se dostanou ke spotřebitelům a mohou mít velký inflační účinek. To znamená, že je velice pravděpodobné, že budeme dále investovat v prostředí, které už tady je, a které se ještě zvýrazní. To znamená v prostředí, které bude doprovázeno zápornými, dlouhodobě zápornými reálnými úrokovými sazbami, uměle nízko drženými nominálními úrokovými sazbami, rozpočtovou expanzí, rychle rostoucí peněžní zásobou a nafukujícími se rozlohami centrálních bank. A nenapadá mě v podstatě žádná reálná cesta, jak by se mohlo výhledově toto rozložení karet změnit lepšímu. V tomto prostředí se už nějaký čas pohybujeme, to je jasné, ale uvažování investorů by se mělo změnit v tom smyslu, že nejde o dočasné, ale o trvalé existující prostředí, až ten celý trend bude mít tendenci spíše akcelerovat s tím, jak rychle se mění uvažování politiků a centrálních bankéřů. Proto si myslím, že ta slova o finanční ideologické revoluci nejsou přehnaná. V tom ale spočívá největší hrozba pro investory. Když se podíváme do historie, tak vidíme, že všechny hlavní měny světa mají vlastně téměř bezchybnou historii, pokud je jejich samotné znehodnocování. Tento trend se teď velmi pravděpodobně ještě více zrychlí. A to je hlavní problém, se kterým se investoři musí pořádat. Myslím, když mluvím o znehodnocování měny, nemám na mysli jejich kurzy vůči sobě navzájem. Není to ani tak debata o tom, jestli je lepší vlastní dolar, euro, libr nebo frank. To debata spíše o tom, že všechny měny ztrácejí hodnotu vůči reálným aktivům. Je otázka, to jsou reálná aktiva, pod tím si můžeme představit spoustu věcí, ale můžeme se třeba podívat na běžné aktivum, kterému třeba Warren Buffett říká barbarský relikt, to je zlato. Tady je vidět, že v poslední době, že i ta cena zlatá stoupá. To znamená, že ona vlastně sobě ukazuje to, k čemu dochází, že vlastně ta reálná hodnota peněz trvale klesá a ty peníze vlastně koupí méně a méně toho zlata. A vlastně zlato dneska se blíží pomalu ke svému historickému maximu a je pravděpodobné, že jeho růst nás možná ještě překvapí. Dodržení hotovosti totiž historického hlediska bylo téměř vždycky dlouhodobě špatnou měsíční volbou, protože jeho hodnota hotovosti dlouhodobě klesá. A dnes je vlastně situace ještě o mnohem horší a držet dlouhodobě velký podíl majetku hotovosti prakticky nedává žádný smysl. A může být ještě mnohem hůř, protože někteří ekonomové světa zcela vážně doporučují zavést výrazně záporné sazby pro začátek na úrovni minus 3%.
Že podle mého názoru úplně hrozná jako myšlenka. A je velice depresivní pocit, když člověk pracuje, dělá peníze a potom místo toho, aby si je v klidu nechal a užíval, musí je dále investovat už jen proto, aby o ně postupně nepřicházel. Tato nutnost se stává stále naléhavější a přitom měsíční možnosti se stenčují. Dneska je v podstatě ze hry vyřazená i většina volných aktiv. Jejich reálné výnosy jsou buď velice nízké sami o sobě, nebo vždycky záporné, nebo neadekvátní tomu podstupovanému kreditnímu riziku. V podstatě jedinou cestou, jak dlouhodobě alespoň uchovat jako reálnou hodnotu peněz, zůstávají majetková aktiva a především o tom podíl ve firmách, ať už privátních nebo veřejně obchovatelných. Vlastnictví podílu ve firmách neboli akcie mělo přinášet i nadále, stejně jako v historii, mnohem větší výnosy než jiné investice, a to ze dvou hlavních důvodů. Tím prvním je tvorba hodnoty lidskou prací a za tímto druhou je možnost reinvestovat kapitál s vyššími výnosy. Já totiž vnímám každou společnost jako nějaký živý organismus, ve kterém se lidé svou prací snaží vytvářet hodnotu svými nápady, úsilím, kreativitou i nějakou běžnou každodenní prací. Ne vždycky se to samozřejmě musí podařit, ale v průměru a dlouhodobě tento vliv vysoce kladný. A hlavně, a to je hrozně důležité, není erodován snižující se hodnotou peněz. Každý asi uzná, že například vliv, já nevím, Jeffa Bezose na hodnotu společnosti Amazon je obrovský, stejně jako například vliv Steve'a Jobse na hodnotu společnosti Apple. Že jo, oba dva se společně s dalšími lidmi v těchto společnostech obrovskou měrou přičinili o to, že hodnota těch společností dnes přesahuje bilion dolarů. Samozřejmě pro ty příklady vytváření hodnot lidskou práci nemusím chodit daleko. Takými tvůrci hodnot naší vlasti byli historicky například já, Tomáš Baťa, Emil Škoda, František Křížík nebo třeba Emil Kolben. A jména třeba velkých českých tvůrců hodnot v současnosti asi jmenovat není třeba známé všichni. Je to jednoduše hlavními stůjící hodnot ve společnosti, a to na všech úrovních. Nemusí jít vůbec jenom o ty gigantické firmy, kde vytváří hodnoty menší měřítku, například v drobných firmách, službách nebo v obchodu. Každý z nás ty případy zná z svého okolí nebo se sám o to snaží, včetně mě. A ten vliv lidské činnosti na hodnotu společnosti je absolutně jako zásadní. Lidé svou prací nemohou ovlivnit hodnotu jiných tříd aktiv, například hodnotu hotovosti, zlata nebo dluhopisu. No. Případně jsou omezený možnostmi, kterým aktivům dává, jako je třeba půda nebo nemovitost. Případně společnosti mají největší prostor, mají největší flexibilitu a také největší možnost adaptovat se na měnící se okolní podmínky. To je první důvod, proč vlastnictví akcí přináší a musí dále dlouhodobě přinášet větší výnosy než vlastnictví jiných hlavních cílů aktiv. A do budoucna by se na tom to nemělo nic změnit. Druhým hlavním důvodem, proč mělo vlastnictví akcí přinášet větší výnosy než vlastnictví jiných cílů aktiv, je vyšší výnos dosahovaný z investování vydělaného kapitálu. Společnosti nebo firmy dlouhodobě fungují tak, že se snaží vydělaný kapitál dál reinvestovat do růstu a expanze. Reinvestovaný kapitál navyšuje celkovou sumu kapitálu, se kterým společnost podniká, a ten by měl sebou přinášet i rostoucí absolutní výnosy. Důležité je toto. Reinvestovat kapitál samozřejmě lze i v případě vlastnictví dluhopisů, půdy nebo nemovitostí. V případě společnosti jsou však výnosy mnohem vyšší a možnosti širší. Například průměrný výnos vlastního mění, return equity, amerických veřejných uchovatelných společností se dlouhodobě pohybuje na úrovni 12% řádově. S tímto výnosem mohou společnosti v průměru reinvestovat vlastní vydělaný kapitál. K takovým vysokým výnosům se při reinvestování v případě dluhopisů, půdy nebo nemovitostí stěží dostaneme. A při dlouhodobém investování, kdy jde o to, jak rychle se kumulují složné výnosy, tak je rozdíl mezi reinvestovaným výnosy z akcií a z jiných tříd aktiv rozhodující. Je jasné, že žádná z těchto myšlenek není nová nebo překvapivá. To, co se změnilo, je prostředí, ve kterém investujeme.
prolomily se některé dosud existující bariéry a zvýšila se míra naléhavosti směřovat investice do majetkových aktiv. Kdybyste se mě zeptali, zda se mi takto rozdané karty líbí, řekl bych, že ne. Byl bych vůči mnoha věcem a dění okolo nás ve světě velmi kritický. Fakt je ale takový, že to naše investování nemá žádný vliv, protože nezáleží na tom, zda se nám něco líbí, zda se nám líbí, jak se věci vyvíjí nebo ne. Nutné je brát je tak, jaké jsou, přizpůsobit se jim a přemýšlet o tom, které akcie budou největšími beneficienty v tomto prostředí. Pojďme se na chvíli podívat na to, kde vlastně jsme na trzích dnes. Když se podíváme zpátky na letošní jaro, tak jako klíčové datum se ukazuje datum 23. března 2020. To je znamenalo velký předěl. Večer toho dne šli investoři spát v depresivní náladě doprovázející panické vyprodeje akcí. A druhý den ráno se probudili do nákupní horečky, která v podstatě vydržela až do dneška. A ten hlavní impuls přišel právě v prohlášení Fed a v jeho zahájení masivních nákupů různých typů aktiv. A ty sumy peněz, o kterých Fed mluvil, a rychlost, jakou je vrhl na trh, mě vedly toho 24. března ráno k napsání článku Kormidlo se otáčí, který můžete najít třeba na našem Facebooku. Ty velice kladné účinky v podobě stabilizace peněžního trhu, dodání všeobecné likvidity a zásobení globálního trhu chybějícími dolary šly bohužel potom ruku v ruce, ale se škodlivými účinky, možnějícími refinancování trvale státových a vysoce zadlužených zombie společností. Paradoxně právě tyto akcie si potom v následujících týdnech a po třech měsících vedli nejlépe. Byly neseny na obrovské spekulativní vlně tažené nebývalé vysokou aktivitou retailových investorů, především na americkém trhu, kteří asi měli v karanténě dlouhou chvíli a své šeky státní podpory vrhli ve velké míře na podle jejich názoru jediné otevřené kasino, a to je akciový trh. Akciový trh americký bych rozdělil na několik segmentů. V tom prvním jsou tržní lídři, ty největší společnosti. Jejich ceny jsou taženy nahoru velkými přílivy peněz pasivních indexových investorů. Sem patří ty největší společnosti jako Amazon. Tady je vidět, že vlastně akcie je dnes na novém historickém maximu. Patří sem další lídři, jako je Apple, jo, samé nové historické maximum, vlastně akcie je nejenom výše než na začátku roku, ale na svém historickém maximu. Patří sem třeba také, já nevím, Microsoft, jo, vlastně ty všechny ty grafy padají podobně, že ty akcie samozřejmě zakolistaly během toho březnového propadu. Nicméně jsou dneska na historických maximech a jsou tažené obrovskou poptávkou peněz těch pasivních fondů. Jo. Ty společnosti jsou drahé, ale jinak jsou velice kvalitní a reálné. Jo. Nejsou to nějaké bluvy, jsou to zavedené velice kvalitní ziskové společnosti. Jsou ale velice drahé. Připomíná mi to několik, a byl bych velice opatrný, připomínám to několik případů historie. Jestli si nespomínáte, to jsme většina z nás ještě nebyli na světě, ale na konci 60. let existovalo v Americe 50 velkých akcí, říkal si 50-50. To byly společnosti taky takové lídři tohoto tehdejšího trhu, patří se společnosti jako GE, Xerox, Kodak, Avon, McDonald's, jo, prostě lídři té doby. Ty akcie byly strašně drahé. Nicméně mezi investory panoval takový názor, že vlastně je úplně jedno, kolik za ně platíte, protože ty společnosti jsou tak dobré, že na ní stejně vyděláte. No, lidi platili obrovské násobky zisku, potom samozřejmě přišlo vystřízlivění a v některých případech investory ztratili třeba 80%.
Co pro mě jsme byli na konci 90. let, kdy vlastně tady byla jako ta veliká technická bublina, spousta firem s pochybnými business modely, byla extrémně drahá a zase převládal názor, že vlastně je úplně jedno, kolik za ty společnosti člověk platí, protože nastává takzvaný nový normál a jakákoliv cena se nakonec ukáže jako nízká. Samozřejmě přišel krach hlavně toho technologického sektoru a investují ztratili na tom mixu Nasdaq, který je už 90%. Před tou minulou krizí, to znamená v letech 2006, 2007, 2008, jsme zase měli podobné mánie okolo čínských akcí, že říkal si, Čína bude dominovat světu, okolo těžařských akcí, protože komodity prostě čekal nekonečný růst, pak přišlo vystřízlivění a lidé přišlo velké peníze. Dneska jsme trošku v podobné situaci, kdy vlastně ten růst toho amerického indexu je tažen několika velkými lídry a vlastně pět největších společností představuje téměř čtvrtinu indexu S&P 500, což je největší podíl v historii. A ty společnosti jsou sice reálné ziskové a jsou velice, velice drahé. A je to taženo taky tou velikou cyklickou mání pasivního investování. Dneska podle mého názoru tři čtvrtiny peněz jsou investovány pasivní na americkém trhu. Což sebou nese veliké riziko. Takže tady bylo opatrné. Pak je tady druhý segment trhu. Jsou firmy z opačného konce spektra kvality. Patří sem firmy, které jsou chronicky ztrátové, jako třeba Wayfair. A se pojďte třeba, co udělala akcie Wayfair od toho březnového krachu. Vlastně udělala desetinásobek. Přitom to je firma, která nikdy nebyla zisková a já si myslím, že ani nikdy nebude. A velice pochybný business model, ale díky tomu, že je založený na online, tak investoři prostě ztratili selský rozum a prostě ta akcie je vyhnána na desetinásobek. Do podobného pytle bych zařadil se třeba Teslu, že jo, to je společnost, kterou čeká letos 17. nebo 18. rok v řadě ve ztrátě a není pravděpodobné, že by se něco zlepšilo, ta společnost má téměř 200 miliard tržní kapitalizace. To je naprosto absurdní. Z nějakého důvodu si všichni lidé myslí, že to je technologická společnost a jo, takže to další typ příkladů chronických ztrátových společností, když se není naprosto absurdní. Pak máme, patří do toho segmentu taky společnosti, které jsou velice předlužené a čelí současně velkým problémům. Jsem ji zařadil třeba American Airlines, že ta společnost má dneska enterprise value vyšší než na konci roku 2019, to znamená v době, kdy vlastně všechno v tom sektoru běželo fajn, že jo, ty firmy byly velice ziskové, že jo, dneska ten sektor je v rozvalinách, ještě nějakou dobu bude a přitom enterprise value ty společnosti je vyšší než před půl rokem. Pak tady máme společnosti, které mají nejenom rentabilní business model, ale mají dokonce nulové tržby. Sem patří třeba Nikola, no, je zcela absurdní a ocení. Patří sem například společnosti, které těžily z toho, z té karantény, jako je třeba Zoom. No, Zoom třeba může mít určitý potenciál, ale nemyslím si odpovídat aktuální ceně. Čili tady je takový velký segment firem, které jsou extrémně drahé, které si vedly asi nejlépe za to poslední čtvrt roku, ale bez směs prakticky člověk se zamýšlí nad tím, jestli vůbec mají nějaké opodstatnění a jejich existence, jestli vůbec má smysl, kde na tom trochu byli a tak dále. Tomu bych se radil za každou cenu vyhnout, protože jsme zapomněli na jednu věc, že my vlastně žijeme v prostředí, kdy ocenění toho amerického trhu je tak v horních 10% historického ocenění. A recese, ve které se ekonomika momentálně nachází, je tak v dolních 10% všech recesí, ale to možná nejhorší historická recese. To Amerika momentálně zažívá, či tady určitě nesoulad mezi fundamenty a oceněním toho trhu. A vlastně ten trh byl tažen těmi day traders, těmi
novopečenými day traders, kteří považují akciový trh za risk-free money machine. A historie nás učí, že tito účastníci trhu nakonec o většinu svých peněz přijdou. Už jsem to zažil na vlastní oči několikrát, proto radím opravdu stát stranou tohoto dění. Ta spekulativní mantra těchto dnů zní fundamentals don't matter. Na fundamentech nezáleží. To paradoxní myšlenka. Představte si, že byste šli nakupovat do svého supermarketu a nad vchodem by vás vítal velký nápis na cenách nezáleží. Připravuji vám to normální? Myslím si, na cenách vždycky záleží, to znamená případě akcí na fundamentech vždycky záleží. A šatr spekulativní mání je pomíné, tak kromě velkých stát na investorů může se právě promění kolapsy firem, které jsou založeny buď na podvodu, víc nedávný případ Wirecard, lžích, je spousta, neufinancovatelných dluzích, že jo, aktuálně probíhající bankovní herce například, chronický ztrátový business modelech, nulových tržbách a podobně. Ten seznam by mohl být překvapivě nedlouhý. No a pak je tady ještě jeden segment trhu, podle mého názoru velice zajímavý, a to je segment takový, kde jsou společnosti, které jsou jednak kvalitní, co se týče business modelem, vysoce ziskové, mají silné rozvahy, nízký ten svůj business risk, jsou vlastně vesměs lídry ve svých oborech a během této spekulativní mánie poslední už od roku zůstali stranou, protože tady těm day traderům zřejmě připadají jako málo sexy, jako vlajkovou loď celého tady tohoto segmentu, samozřejmě za nich považoval Berkshire Hathaway, že podle mě nazvu asi jediná velká americká společnost, která je výrazně podhodnocená a současně s ní business model je velice málo riskantní. Myslím si, že aktuální cena akcí je pro investory, kteří té společnosti rozumí, kteří se vyznají v jejich detailech a umí tu společnost ocenit, tak si myslím, že je to takový předčasný vánoční dárek. Je takový malá sestra Berkshire, Markel Corporation podobně. A patří mezi lídry ve svém oboru, myslím, že to je jedna z nejlepších společností svého typu s obrovským potenciálem, mimořádně levná. Za pozornost si myslím, že stojí společnosti, jako je třeba Lockheed Martin, že to je společnost z toho sektoru defense and aerospace, to jsou společnosti, které jsou svým způsobem prakticky úplně necyklické. Jejich hlavním zákazníkem je americký stát, respektive jsou cyklické, ale ten jejich cyklus je jiný než ten klasický ekonomický cyklus. Jsou prakticky to momentální recesi nedotčený, nicméně jejich ceny zůstávají stále atraktivní. Za zajímavé považuji třeba akcie některých kvalitních bank, že jako je třeba JP Morgan. Myslím, že akcie velkých bank, nebo akcie kvalitních bank mohou být velice dobrými dlouhodobými takzvanými compounders. A nejlepší doba právě na nákup tady těch bank bývá v průběhu recesí. Stejně jak tady v průběhu roce 2008, tak si myslím, že teď v průběhu roce 2020 je JP Morgan, myslím si, velice atraktivní nákup. Je to banka, která je pro mě názoru nejen největší a nejsilnější a nejistější z těch velkých západních bank, ale taky nejlépe řízená. Myslím si, že ale podobné zajímavé investice jsou i mimo americký trh. Jo, zajímavé je, že všeho by si známu, že americký trh za posledních 10 let výrazně překonal zbytek světa. Ale paradoxní je, když se podíváte na to, když vezmete v každém z posledních 10 let 50 nejlépe performujících akcí z toho globálního indexu Morgan Stanley Global Equity Index. Většina z nich, v průměru asi 3/4 z nich, jsou neamerické, no, což je zajímavé. To znamená, že tady je vidět, že ten americký trh je opravdu tažen hrstkou lídrů a že opravdu stojí za to sledovat i
mimo Spojené státy nebo investice, a je jich tam paroxně dost. Ty náměstky, které zůstaly ušetřené, tady to velké spekulativní mání, je tam dost příležitostí. Když se bavíme třeba o těch bankách, tak za zmínku stojí třeba ruská Sberbank, což je podle mého laického názoru asi nejlepší banka v Evropě. Mimochodem, return equity Sberbank podle mého odhadu letos bude 13%. To znamená, uprostřed recese bude vyšší, když má většina západních bank return equity uprostřed velkého boomu. Myslím si, že stojí za uvážení. Jinak myslím si, že akcie Sberbank jsou nenápadnou sázkou na růst ceny ropy. Protože, jak víme, tak Rusko je hodně svázáno s cenou ropy. Pokud ropa příště letech poroste nahoru, což já si myslím, že poroste a poroste víc, než si lidé asi dneska myslí, tak se stanou asi tři věci. Za prvé bude nahoru rubl, za druhé ruská ekonomika a tím i zisky Sberbank si povedou velice dobře. Za třetí zahraniční investoři přehodnotí trošku svůj název na Rusko a ochotní platit vyšší násobky za ruské akcie. Takže ta sázka na cenu ropy prostě tím Sberbank vám může přinést trojí benefit. Těch zahraničních akcí je celá spousta. Pro lidi, kteří jsou fanoušky technologických společností, bych třeba mohl doporučit Samsung, což si myslím, že je vůbec jedna z nejlepších společností, těch velkých společností světa a stojí za úvahu. Pak jsou takové specialitky, třeba v americkém trhu, jako je třeba Navien, což jsou společnosti, které jsou svým způsobem unikátní a si mezi s modelem a stojí zcela stranou zájmu investorů. Takže myslím si, že příležitostí je spousta a jsme vlastně, každý si najde to, co přesně na tom trhu zajímá. Tak to je asi všechno. Dneska z mé strany, jak vidíte, jsme vlastně v situaci, kdy na jedné straně jsou tady velice silné argumenty pro to, že aby investoři vůbec zachovali reálnou hodnotu svých peněz, tak musí směřovat převážnou část svých investic do majetkových aktiv, převážně do podílů ve firmách, ať už privátních nebo veřejně obchovatelných. Na druhé straně z nějakého krátkého hlediska jsme v situaci, kdy ten trh je trošku pod vlivem té spekulativní mánie a je potřeba být opatrný. Ale myslím si, že těch investičních příležitostí je velká spousta a investorům, kteří si s tím dají tu práci, tak se určitě podaří najít ty příležitosti, aniž by museli postupovat přílišné riziko. Samozřejmě ještě bych chtěl dodat, že je klidně možné, že se mýlím ve svých názorech, že se mýlím téměř ve všem, co tady vykládám. A já sám jsem si toho vědom a byl bych rád, kdybyste si toho byli vědomí i vy. Nicméně ten názor, který jsem vám tady, ty názory, které jsem vám tady přednesl, tak jsou názory, které zastávám a já také osobně, respektive Votava Fund, podle nich investuje. A my děláme přesně to, co říkáme, v tom není žádný rozpor. Takže zvažte si to sami, děkuji vám za pozornost, přeji vám hodně štěstí a investujte opatrně.